Jasně, dobrý. A začnu se ptát. Má první otázka je efektivní veřejná správa versus demokracie. Lidé často mají dojem, že direktivní řízení by nám zajistilo daleko efektivnější veřejnou správu. Nakonec i pan premiér Babiš přišel s heslem řídit stát jako firmu, i když později od toho také sám ustoupil. Jakým způsobem řešit jistý rozpor mezi efektivitou a demokracií? Já si myslím, že asi ten hlavní způsob, jak do toho jít, je to, čemu se říká inkluzivní rozhodování. To znamená, ty kompetence jsou samozřejmě jasně dány. Ve veřejné správě je jasné, kdo za co odpovídá, jakým způsobem rozhoduje. Věci jsou rozhodovány buď to v exekutivě, nebo jsou rozhodovány v nějakých zastupitelských sborech, tak u těch zastupitelů je to vcelku jasné, tam ta demokracie je zajištěna v podstatě způsobem volby, ale v té exekutivě tam velmi často dochází k záměně, podle mého názoru teda, chápání toho, jak se uplatňuje demokracie, protože to demokratické rozhodování by se mělo projevovat v tom, když se nastavují ty pravidla, ta legislativa, ale už méně v tom, když se implementují, protože implementace je daná, my máme něco dělat podle zákona, který byl schválen, a tak mají postupovat jak úřady, tak občané. Samozřejmě jsou určité situace, kdy se vybírá z více možností nebo se rozhoduje mezi několika variantami a tam právě nastupuje to, čemu se říká inkluzivní rozhodování, že ten kompetentní orgán by měl tedy přizvat, vyslechnout a nechat možnost teda všem zastáncům nebo protivníkům těch různých pohledů, ale jak si měli by všichni akceptovat, že to z něho nesnímá tu povinnost nakonec rozhodnout s určitým zdůvodněním. Že velice často se stává, že ty orgány postupují v takových případech velmi alibisticky, buď alibisticky nebo populisticky. Alibisticky, že v podstatě nerozhodnou, dokud se ty všichni nedomluví a utíkají od toho a bojí se prostě říct, tohle to už je nad rámec zákona, nebo tohle to už je nepřijatelné z toho a toho důvodu a prostě věc se táhne a nerozhodne, protože se to protahuje zbytečně. A nebo populisticky, že jednoduše rozhodne nikoliv tak, jak je bližší podle správného výkona toho právního ustanovení, ale spíš podle toho, co se očekává nebo co se bude líbit více lidem. Tak ani jedno, ani druhé není správné. Že já jsem vždycky byl zastáncem toho, že ten orgán nakonec je zodpovědný za správný výkon své vlastní funkce, kterou má podle kompetence. Děkuju. Má druhá otázka je, já osobně mám velmi dobré zkušenosti při setkání s různými úředníky Evropské komise a ty úředníci zatím všechny, které jsem potkal, byli velice kompetentní. A vidím tam daleko efektivnější fungování než v případě většiny českých úřadů. I zde teda jsou různé světlé výjimky. Kde vidíš největší rozdíly a kde se české úřady by měly poučit nejvíce? Já myslím, že to je daný především jako nepoměrně větší kompeticí. Tam o ty místa se uchází prostě daleko větší objem lidí ze všech členských zemí. A úspět v těch výběrových řízeních je opravdu hříšek. Já sám prostě jsem byl účasten několika, když je prostě v soutěži třeba 100 kandidátů, tak za předpokladu, že ta soutěž je poctivě udělaná, tak skutečně ta naděje, že se vybere schopný a výkonný člověk, je velmi vysoká. Takže myslím si, že tím je to především dáno, tou velikou teda kompeticí o ty místa. Ale je to i nastavením toho, jak je organizovaná práce, jak je hodnocena. Protože například v komisi přes všechny připomínky a těžkosti jednoduše platí určitý kariérní řád, platí, že se člověk může spolehnout, když podává
očekávané výkony, tak se to projeví prostě na jeho postupu. Může to být o rok dříve nebo o rok později, ale nemůže to být, že si někdo usmyslí, že mu to prostě jakoby zatrhne nebo něco takového. Takže ta motivace je tam provázená prostě i nějakým jakoby oceněním, které vlastně udržuje tu motivaci stále živou. Takže myslím si, že to jsou asi ty hlavní věci. No a potom já si myslím, že ti lidi, co se hlásí do evropských institucí, tak až na výjimky jsou především lidi, kteří jsou přesvědčení o tom, co jdou dělat nebo co chtějí dělat. Nejdou tam proto, že nemají prostě něco jiného na práci, ale jdou tam proto, že právě tohle chtějí, právě tohle je jaksi jejich osobní zaměření nebo cíl, takže oni jsou vlastně motivováni už dopředu. Tak možná to bude kombinace toho. Ještě bych jednu poznámku ztratil k tomu, že já jsem vždycky srovnával, nebo měl jsem tendenci srovnávat, že jsem byl samozřejmě zaměstnán na nejrůznějších úrovních, jednak naší státní správy a jednak teda v Evropě. A chci říct, že i třeba v našich podmínkách není rozdíl mezi těmi konci toho intervalu. To znamená, v jedné i v druhé situaci jsou opravdu špičkový top lidi. Dokonce bych neříkal, že to světlé výjimky, ale prostě jsou tam. Ale to, co se liší, je ten poměr. My máme v naší státní správě mnohem větší podíl toho, čemu se říká nemakačenkové, než je tomu v těch evropských institucích, kde jsou opravdu vzácní, ale taky se tam vyskytnou. A máme daleko menší podíl těch opravdu naprosto špičkových lidí, kteří dokážou samostatně, velice chytře, velice informovaně a velice rychle a efektivně dělat. Taky jsem měl mnoho takových lidí třeba na ministerstvu, ale obecně v našich úřadech jejich podíl je teda menší než těch evropských. To si myslím, že je skutečně škoda. Já vzpomínám na své necelé 2 roky působení tedy na ministerstvu federálního životního prostředí s Josefem Vavrouškem a právě tam byla taky taková docela úzká parta v rámci celého ministerstva, kteří to dělali značením a do dneška vlastně na to vzpomínám v dobrém. Ale mám třetí otázku a to je kolem Evropské unie. Evropská unie a zvláště Evropská komise jsou u nás vnímány nebo teda spíše prezentovány politiky jako nedemokratické struktury. Je tomu opravdu tak? No, já vždycky s velkou oblibou říkám, jestli je někdo schopen vysvětlit, jak to myslí, protože může být třeba armáda demokratická. Evropská komise je úřad. Evropská komise je úřad, který vypracovává podklady a materiály pro tu komisi složenou z komisařů, kteří potom předkládají k demokratické kontrole, to znamená do Evropské rady a do Evropského parlamentu. Ale ten úřad je organizován hierarchicky, ta práce je tam hierarchická, jsou tam nadřízení, podřízení, jsou tam jasné kompetence, jasné zodpovědnosti. A já si úplně neumím představit, jak by to mělo být více demokratické. Já si myslím, že ta narážka směřuje spíše k něčemu jinému, a sice k tomu, jak vznikají teda ty evropské dokumenty, které se potom schvalují a které se potom aplikují případně v jednotlivých členských státech. A tam to hlavní je podle mého názoru nedostatečná znalost těch procedur na straně politiků, bohužel, ale často teda mnoha lidí, protože málo kdo ví, že to, co připraví komise, není materiál, který se vezme a pak platí v nějak kdekoliv, ale že je to materiál, který se předkládá do Evropské rady, kde jsou teda ministři nebo premiéři nebo prostě zástupci členských států, jejich vlád, a taky se to předkládá do parlamentu, jsou to zase zvolení europoslanci. A já svým způsobem, a možná trošku provokativně říkám, že ta demokratická kontrola na úrovni evropských návrhů je naopak mnohem přísnější než na národní úrovni. A hned vysvětlím proč. Protože na národní úrovni proběhnou volby a v těch volbách někdo získá většinu. A ten, kdo má tu většinu, tak už to má v uvozovkách při svých návrzích v tom parlamentu de facto jistý. Tam už není třeba bojovat o to, aby ten návrh prostě prošel, protože politicky je to zabezpečení právě tou většinou. Nic takového Evropská komise
v Evropském parlamentu ani v Evropské radě nemá. Evropská komise musí přijít s návrhem a musí přesvědčit 27 států, kde zvítězili úplně nejrůznější mix politických stran a stejně tak Evropský parlament, že je to dobrý návrh natolik, že získá a nejenom prostou většinu, ale tu většinu rozhodující, která se počítá podle toho složitého klíče. A takhle složité skrutinium nemá žádná vláda na národní úrovni. Čili podle mého názoru ta demokratická kontrola je mnohem přísnější. A to nemluvím ještě o tom, co bylo dodáno nedávno právě při kritice toho procesu, že ještě národní parlamenty mají tu možnost takzvané žluté a červené karty. To znamená, když se opravdu jako jim zdá, že něco jde přes moc a že to prostě pro ně nepřijatelné, tak ještě i poté, co to bylo v tom procesu na evropské úrovni jaksi předloženo a diskutováno, tak můžou tomu vystavit tu červenou kartu a zastavit to. Tak já myslím, že něco takového vůbec neumíme představit na národní úrovni a kdyby to někdo chtěl zavést, tak bychom asi naopak kritizovali, jestli to není přehnané. Tenhle seminář je určený také pro místní akční skupiny, to znamená pro zastupitelstva a pro administrativu na úrovni obcí a těch nejmenších celků. A tam je otázkou, jakým způsobem tyhle ty mají ovlivňovat jednotlivé hráče. Jaké třeba páky by měly mít na zemědělce, aby mohli prosazovat udržitelnost v tom svém regionu, v té své masce a podobně. Nám z druhé strany to samé a je to o té inkluzivnosti. To znamená, v momentě, když se rozhoduje o tom, jakým způsobem se nastaví třeba dotační tituly, nebo když se rozhoduje o tom, jak bude vypadat územní plán, nebo když se rozhoduje o tom, jaká bude budoucí orientace prostě na úrovni obce nebo jakéhokoliv území, na kterém ty akční skupiny pracují, tak je to věcí těch orgánů, aby respektovali a přizvali právě tato sdružení nebo jakákoliv jiná vlastně k tomu rozhodování předtím, než to rozhodnutí vydají a aby jim dali ten prostor, který jim podle legislativy náleží. A i tady platí nicméně, že ten správní orgán nebo ten veřejný orgán, orgán veřejné správy, musí být schopen jaksi posoudit, do jaké míry jsou ty názory, pohledy, požadavky oprávněné, ale pokud jsou oprávněné, tak je musí opravdu vzít v úvahu a nějakým způsobem odzrcadlit v tom výsledku. Čili neměla by to být jakoby formální věc. Tak si řekněte, co chcete a my to stejně uděláme po svém, jo? Což je velmi časté u nás. Ale já si myslím, že tam je neformální, ještě kromě téhle formální části, která závisí na kvalitě té veřejné správy. Opravdu dobrý úředníci, kteří znají ty kompetence a svoje povinnosti a jsou schopni rozhodovat, tak jsou schopni taky tyhle věci zapracovávat. Ty, co se bojí, nebo si nejsou jistí, nebo se bojí o svou pozici, nebo z různých důvodů prostě nechtějí vzít na sebe to riziko, že to nějakým způsobem pojmou, tak se potom radši vyhnou a jdou tou lehčí cestou. Jo? Ale druhá stránka věci je, že někdy se jaksi dožadujou jakékoliv, nemluvím jenom o akčních skupinách, ale jakékoliv skupiny občanů nebo zájmové skupiny, věcí, které v daném konkrétním rozhodování vlastně nejsou relevantní. A tam zase musí být schopný ten úředník říct, sorry, jako tímhle prostě se nemůžu nebo nechci zabývat, protože to tam nepatří. A my, pardon, ještě dodám jednu větu. Když jsou ty masky anebo zase teda jiné občanské skupiny, dostatečně početné a současně prostě jsou ty jejich aktivity dostatečně známé v té populaci, v rámci které se rozhoduje, tak to vytváří docela významný politický tlak nebo váhu, protože ty místní politici si úplně stejně jako politici na vyšších úrovních uvědomují, že vlastně se tady hraje o podporu a vnímání voličů. Takže
Co tím míním je, že se musí taky starat o to, aby ty jejich názory nebyly známy jenom účastníkům toho řízení nebo rozhodování, ale aby o nich věděli všichni a aby měli prostě deklarovanou podporu té širší společnosti, v rámci které se rozhoduje. A pak vlastně to prosazení je mnohem jednodušší.